Ahoj, vítám vás u nového videa, které se bude věnovat knížkám, které jsem si pořídila za měsíc červenec. A protože jsem si v červenci řekla a předsevzala jsem si, že těch knížek nebude tolik a že se budu krotit, tak samozřejmě tak ty knížky ani neunesu a je jich asi zase přes 20. Začnu asi tím, že jsem si to pokanihla hned na začátku, protože jsme se asi 9. července vydali do Plzně a jakmile se vydám do Plzně, tak to znamená, že se jedu podívat do levných knih, taky mimo jiné. No a v těch levných knihách už jsem se zvrhla a koupila jsem si asi 5 knížek. Jako první hned přístupu mi padla do oka knížka, která se jmenovala Johanna. A protože se to jmenovalo Johanna, tak jsem si ji samozřejmě musela hned vzít do ruky a proštudovat si, nebo lépe řečeno aspoň si projet, o čem je. A hned v první větě v tom podtitulku je napsáno, že je to román o velké lásce Karolíny Světlé. Takže prostě bylo vymalováno, protože Karolínu Světlou jakožto autorku mám moc ráda a jméno Johanna, asi víte, proč mě to zaujalo. Další knížka z levných knih je Doktorka z domu trubačů. O téhle knižce jsem slyšela jenom samé dobré pozitivní ohlasy. A proto jsem se rozhodla, že si ji taky přijdím a přečtu si ji. Já jsem ji dokonce dlouhou dobu měla i na seznamu, co si chci přečíst, pak jsem si ji zase vyhodila, pak jsem si ji tam znovu dala, takže jsem si ji teď v levných knihách koupila. A mělo by to být o lékařce, která pracuje, zakládá nemocnici, nevím kde, někde v islámských zemích. Knížku, kterou jsem měla povinnou, poněvadž jsem si koupila druhý díl z trilogie a jak jsem si neuvědomila, že první díl je něco úplně jiného, takže V zemi korálového stromu. To je ten skutečný první díl, který v letním čtení, které vám dám sem, zaměňuji za teda tu Lagunu plameňáků, poněvadž jsem si přece vzala, že si přečtu Lagunu plameňáků jakožto první díl z trilogie a on je to druhý díl z trilogie. Takže pochopili jste to, že jo? V zemi korálového stromu. A když už jsem měla tedy první díl, druhý díl mám doma, tak jsem si rovnou pořídila i ten třetí díl a to je Píseň vodopádu. Měla by to být celá ta trilogie, rodinná sága z Argentiny počátku 19. století. Poslední knížku, kterou jsem si potom v levných knihách vybrala a na tu jsem se už dívala ve své době tehda, je knížka Jsem mrtvý, neplačte, je to dojemný příběh z první světové války. Vydala to Mladá fronta, je to takhle hubeňoučké a tahle knížka se líbila vlastně i Honzovi, což znamená, že možná, nevěřím tomu, ale možná, že by si ji snad i přečetl. No a když jsme potom byli tedy v Plzni, tak kromě levných knih jsou tam samozřejmě antikvariáty. A já jsem samozřejmě do toho antikvariátu musela vlézt. První jsem se šla tedy podívat do jednoho ze svých oblíbených antikvariátů a to je Černý pes. A tam jsem si pořídila po dlouhé době babičku, ale tohleto je teda zkusná babička. Ona má prostě nádhernou převálku, uvnitř není vůbec ilustrovaná, vůbec není vevnitř zajímavá. Ale tady v té edici vyšlo vlastně asi celé dílo, nebo zhruba celé dílo Boženy Němcové, které tam dokonce i měly, takže byly všechny tady s tou modrou přebálkou, s tím hřbetem. Ale mně se prostě líbila jenom ta babička, protože ostatní ani jako tak nemusím zase vlastnit. A strašně ráda se na tuhle knížku dívám. Takže babička další, takže asi 44. do sbírky, musím si to přepočítat. A potom jsem si vzala i knížku, která bude další do mé sbírky klasiky, a je to Romeo, Julie a tma od Jana Otčenáška. Tuhle knížku asi nemusím představovat. Je to novelka taková krátká o druhé světové válce, o tom, jak mladý chlapec se snaží zachránit a ukryt mladou židovskou dívku. Druhý antikvariát, kde jsem se byla podívat, je antikvariát Beneš a tam jsem odešla s knížkou Toskánsko na každý den. Já jsem od autorky Francis Meyersové četla vlastně její první díl a ta se jmenuje Pod toskánským sluncem a ta knížka mě strašně moc zaujala, strašně moc se mi líbila a já bych si ji chtěla dokoupit, ještě se po ní musím někde poohlédnout a tady to je snad třetí díl. Snad, protože znáte mě a určitě. A teď tu mám jeden takový zvláštní příběh, protože jsem se našla i knížku, kterou jsem hodně dlouho si chtěla přečíst a jsou to Malé ženy. Takže jsem si v antikvariátu za 50 Kč koupila Malé ženy. Byla jsem z toho obrovsky nadšená, hned doma jsem ji začala číst a hned jsem ji také přečetla. No ale až potom jsem se dozvěděla, že existuje pokračování Malých žen a to se jmenuje Dobré manželky, které jsou ale bohužel skoro nesehnatelné. To už se prostě ani v antikvariátech jsem je nikde nenašla. Ale našla jsem novodobé vydání knížky Malé ženy, které v sobě nesou i tu druhou část a to jsou vlastně ty Dobré manželky. No a to druhé vydání vypadá takhle, protože jsem si ji hned musela aktivně na internetu koupit, protože mě skutečně ty Malé ženy natolik zaujaly, hned jsem si je přečetla a chtěla jsem se dočíst i ten zbytek, ačkoliv já znám filmové zpracování, takže teoreticky vím, jak to dopadne,
ale ta knížka je natolik poutavá a natolik se mě prostě dotkla a zasáhla mě, že jsem si prostě to druhé, jakoby to rozšířené vydání musela pořídit taky. Takže Malé ženy, které jsem si koupila za těch 50 Kč v antikvariátu, poputuju ke kolegyni, která se už na ně moc těší. Takže ona je v podstatě ráda, že jsem šla do toho antikvariátu a koupila jsem si jak blbeček prostě dvě stejné knížky. Takže už v Plzni jsem se zvrhla na 10 knížek za jeden den, nebo vlastně za dva dny, což na to moje předsevzetí hodilo stín hned na začátku července. Pořád jsem si říkala, že dobrá, tak 10 knížek nepřesáhnu 15. Taky se mi to nepovedlo. Další balíček, který mi přišel, je z nakladatelství Prah, kterým moc děkuju, a kteří mi poslali vlastně knížky, abych si je přečetla a následně vám zrecenzovala. První knížku, kterou jsem si vybrala, je Zlatý syn. Tohle je kniha od indické autorky, která píše o střetávání indické a americké kultury, o tom, jak se žije v Indii a jak se žije v Americe. A pokud máte rádi knížky typu Amerikána, která teď bourá všechny možné hodnocení a nevím co všechno, tak knížka Zlatý syn je pro mě osobně ještě o x příček výše, protože tohleto je skutečně knížka, ze které mi spadla čelist až. Protože tohleto je skutečně knížka, která by mě vzbudila velké emoce a tak ohromně se mi líbila, že jsem si 100% jistá, že si ji budu chtít přečíst znova a určitě si budu chtít přečíst i tu první knížku, kterou autorka vydala, a ta se jmenuje Tajná dcera. Takže Zlatého syna vám 100% doporučuji, už ho mám teda přečtené, a to jste asi pochopili. Druhou knížku, kterou jsem dostala od nakladatelství Práh, je Jana z Arku, Proměněný život. Já osobně teda Jana z Arku nepoužívám, já říkám vždycky Johanka z Arku, to taky asi pochopíte proč. A tohoto by mělo být tedy historický román vyprávějící právě o jedné z nejznámějších francouzských hrdinek a světic v současné době i Johance neboli Janě z Arku. A na to se budu vrhat teď v nejbližší chvíli. No a poslední knížka z nakladatelství Práh je Franz Kafka, Člověk své i naší doby. Tohle je opět knížka, která si myslím, že se ohromně povedla. Je ilustrovaná Renátou Fučíkovou, je zase v tom jejím černobílém stylu, nádherném, ilustračním a vypráví jak jinak než od Franzi Kafkovi. A je to v podstatě takový jako životopis a nebo průřez životem France Kafky. A tuhle knížku už mám rozečtenou, takže v blízké budoucnosti bude na ní určitě recenze. Z knihcentra jsem potom dostala ještě poslední recenzní výtisk a to byla Zimní královna, na kterou už jsem tedy recenzi uveřejnila. Dám vám ji tady někam nad sebe, abyste se na ní když tak mohli v případě zájmu podívat. A je to tedy historický román zabývající se manželkou Alžbětou Stuartovnou, manželkou zimního krále Fridricha Falckého. A tahle knížka se mi teda velice líbila, ač jsem to nečekala. Další hromádka knih jsou knížky, které jsem dostala jako dárek. Dostala jsem dohromady 5 knížek, až jsou to tedy tyto. Musím říct, že touhle knížkou, kterou vám teď ukážu, se Honza, manžel, ohromně vytáhl, protože prostě přišel z práce a říkal mi, já jsem ti koupil dárek, jen tak, a přinesl mi Hanu od Aleny Mornsteinové. Já jsem o té knížce hodně slyšela, všichni jsme o ní hodně slyšeli, dokonce jsem o ní snad i mluvila před Honzou někdy, ale nějak se na ní pozapomnělo, já jsem si ji ani snad nechtěla extra kupovat, říkala jsem si, že si ji přečtu v knihovně a on najednou přišel a prostě mi ji přinesl. Takže mám svou Hanu a troufám si říct, že se do ní pustím možná nejpozději na podzim. Byl knižní sraz v Brně. A knižní sraz v Brně znamená spoustu booktuberů. A jsem měla tu čest dostat dárek od jedné z mladých booktuberek, která se jmenuje Maja Strawberry. A ta mi přinesla dětské knížky pro holčičky. První je tedy Karkulčin tajný deníček a Popelčin tajný deníček. Jestli jste tyhle ty knížky neviděli, určitě se na ně podívejte, protože nás ohromně baví. Oni jsou to takové ty 3D knížky, ze které vám jako vyskakují různý takové jako postavičky a jsou tam hejbající se obrázky, jsou tam různé interaktivní věci, že třeba zatáháte za nějaký kousek papíru a ta postavička třeba vystrčí nožičku, abyste ji navlíkli střevíček. Vážně je to strašně hezky udělané. Takže tohle doporučuji já i moje holčičky. A potom jsou tady knížky, ježišmarja, které neumím ani přečíst, Bambalanda a Štruntalanda a Pohádky z kouzelné zahrady. Tak, tohle jsou dvě knížky od autora Jiřího Šandery. Na konci měsíce jsme byli i v Praze,
natáčela jsem na to speciální video, kde jsem vlastně ukazovala i všechny knížky, které jsme si z Prahy přivezli, takže vám je ukážu jenom v rychlosti a kdybyste se chtěli podívat na celé to video, zase vám ho dám tady někam nahoru. Dostali jsme velkou knihu tmy, k tomu související velkou knihu podzemí, potom jsou to Nečekaná přátelství a nebo jak si zvířata a rostliny pomáhají, Projekt Pes, závorce ten můj, a Lily a Momo. Tohle je knížka, kterou dostala Alžbětka, ne Johanka. A protože jsme tedy v té Praze byli nejenom v Albatrosu, ale navštívit i moji oblíbenou ilustrátorku a malířku Marii Brožovou, tak jsme si koupili Marušku a kouzelné pastelky. A poslední kategorii tvoří knížky, které jsem si sama koupila, sama sobě si. Takže kromě toho, že jsem si sama sobě si koupila Marušku a kouzelné pastelky, tak jsem si na Mega knihách udělala radost a objednala jsem si knížku, o které jsem věděla už od jejího vydání, ale nalákala mě na ní hlavně Sabinka, protože ta ji teď nedávno přečetla a líbila se jí. Je to takový historický román, který není vyloženě červenou knihovnou, ale je to těžší román, který obsahuje skutečná historická fakta, skutečné historické postavy, a to Králová konkubína. Vyprávějící tedy o ženě, která se stala konkubínou. To je prostě blbost, nebudu vůbec říkat. Tahle knížka vypráví o nelehké době v anglické historii, o 14. století, kdy vlastně král a jeho žena, myslím, že se jmenuje královna Filipa, spolu nejsou schopni žít manželským životem, protože královna Filipa je snad nemocná, a tak se královna rozhodne pořídit svému muži prostě jakoby náhradu za sebe, což je, myslím, že velice ojedinělý úkaz nejenom mezi královským párem, ale vůbec, jakože žena najde svému muži konkubínu. A je to tedy o té ženě, která je nalezená právě královnou Filipou. Říkám vám to strašně kostrbatě, protože jsem tu anotaci zase nečetla. Vím prostě, že se mi strašně líbila přebálka, že jí Sabinka doporučovala, že jí vydala nakladatelství BBR, což je pro mě taková ta známka kvality, a že je to prostě historický román, na který se strašně moc těším. A poslední knížku, kterou jsem si objednala z nakladatelství Brána, jsou to Vraždy aristokratek. A tohle by měl být historický román z doby královny Viktorie. A nejenom, že je to tedy historický román, ale měla by to být taková ta historická detektivka. Omlouvám se, že nezvednu opět ty knížky, protože jak jste viděli, tak by mě to už asi zabilo. Moc vám děkuju, že jste na tohle video koukali až do konce a určitě mi napište, jestli jste některou z těch knížek četli, anebo co jste si pořídili hezkého vy. Hlavně mě ničím neinspirujte, protože doufám, že v tom srpnu se zase nezvrhnu. Už si vůbec nedávám žádné předsevzetí, protože v srpnu mám samozřejmě narozeniny, takže tam se asi počítá s tím, že nějakou knížku možná i dostanu. Mějte se moc hezky, užívejte si krásných letních dnů, přežijte nějaké pařáky a uvidíme se někdy příště.